O co ti jde? No řekni, o co? Prostě... No? Když večer něco řekneš, tak to přece neznamená, že to je na pořád. Přece můžeš normálně změnit názor, ne? Já teda ne. Já měním svůj názor. Ty mění svůj názor. Děláš to tak vždycky. A co je na tom špatného? Tak je mi jich líto, Ani a Libora. Protože jestli budu muset zrušit svatbu, tak teď to samozřejmě bude moc smutný, ale ve finále to bude asi to nejlepší pro ně pro oba. Protože co se týče dlouholetého manželství, tak zaručeně upadá sex. To potom člověk musí hledat stále nové a nové způsoby, jak ten nudný manželský sex nějakým způsobem okořenit. No tak jsem si set a říkám, že bych si dal tu husičku za 85. A on, takový ten čau, takový ten vyzáblý chlápek tam byl, říká, ale pane, to bylo minulej týden na svatýho Martina. A já říkám, jak minulej týden? Máte jí výdelníčku? Já to mám od včerejška na programu. Ale a co on na to? Co on na to? Že prej výdelníčku to není. A fakt. V papírovém byla hrachovka. Takže tady máme záhadu. Ale kulový. Prostě na internetu to neaktualizovali. Ale já jsem se kousal, říkám, pane, ale já bez husy neodejdu. Dneska máme školení zaměstnanců. Já ji pořádám několikrát do roka. Tohle je Milan, náš kolitel. Já doufám, že dneska to vyjde. Posledně to nebylo zrovna úplně ono, že? Řekni mi něco. Zdravím. Je dobrý vzít sem někoho zvenku, víte, protože ono to člověka vlastně drží ve střehu. Na manažerský trénink mám titul magistra z vysoké školy managementu. Já jsem v tom pochopitelně taky školený, takže vlastně bych klidně celý to sezení mohl šéfovat tady sám, ale jsme dva, já to respektuju a musíme se domluvit, Milane, vlastně o čem to bude. Já osobně si myslím, že v dnešní době nejvíc záleží na zákazníkovi. Tak to samozřejmě ovládám taky, proto jsem tady. No, je to především moje doména, nezlob se, protože jsem leta v téhle praxi a myslím si, že celý je to vlastně o investici do lidí. Teda do personálu. Ano? Prostě my musíme umět dát znát, že oni jsou ta nejdůležitější komodita. Že jejich problém je můj problém. To mezi tebou a Liborem to bude dobrý, protože ty a Libor patříte k sobě, víš? A budete spolu, protože Libor to ví a jestliže to neví, no tak je to blázen. A víš co, tak... A jestli si toho neváží, tak si tě vezmu klidně já a hotovo. Jsi tak roztomilej. Ne, nejsem roztomilej. Ale se. Ty jsi roztomilá. Já jsem usmrkaná. Jsi usmrkaná a roztomilá. A já si tě klidně vezmu i s tvým soplem. Tak co? Na pohodu? Jo, v pohodě, kámo. Jsi smutná, že? No, to vidím. Kvůli Liborovi, že jo? Dobrý den. Dovolali jste se Viktorovi. Dnes budu celý den na školení. Prosím, zavolejte mi, nebo nechte zprávu. A já vám zítra zavolám. Na shledanou, děkuji. Tím se netráp. Hele, znáš opičáka Karla ze skladu? Strašně se mu líbíš. Fakt moc? Takže kdyby tě nikdo jiný nechtěl, tak on by tě určitě bral. Co to mělo znamenat tohle? A jo, ženský kamaráde, to je. Když jsou takhle rozbrnklí v tomhle stavu, tak to člověk nesmí říct ani popel. No, nesmíš, hlavně ty nesmíš. Mně to šlo výborně. Co sem taháš opičáka Karla? Tak já jsem jenom řekl, že se mu líbí. No ano, to je to poslední, co potřebuje slyšet. Posloucháš se vůbec? Opičák Karel. Už jenom ta přezdívka. Vždyť já ani nevím, kdo takový opičák Karel je. To ti je divný týpek, čověče. Fakt tlustej, plešatej, smrdí. Ne. Tak, přátelé, zrychlíme to, ano? Prosím, Milane. Dobrý den. Jmenuji se Milan a dnes budu vaším lektorem. Pod mým vedením. Začneme tím, že si pustíme video, takže takový příjemný, nenásilný start. Jenom, prosím, berte to trochu s rezervou. No, to je malinko laciné a jsou z toho trochu znát 90. léta minulého století. Ale myslím, že mnohé myšlenky platí pořád. OK. Dobrá myšlenka je dobrá myšlenka. Jo? Navždy. Jasně. OK. Filozofie.
den, přátelé. Co je ta úplně nejdůležitější věc pro váš biznis? Lidi. Ano, správně, zákazník. Jasně, ale ona to jde z jinýho úlu. Toto je váš letošní zisk. A tak toto dopadne, když poceníte význam péče o zákazníka. Prosím vás, to nejsou skuteční prachy, jo? Víte proč? Protože by byl blázen, kdyby je zapálil. Ne, Tomáši, protože je ilegální zničit nebo spálit cokoliv, v čem se platí. Toto je typická. Můžeme sledovat to video? Jasně, Milane, jasně. Ale je to pravda. Statistiky hovoří jasnou řečí. Pokud se k vám jako k zákazníkovi chovají dobře, řeknete to 5 lidem, pokud špatně, řeknete to 9. Hele, a mohl by si zapálit poštovní známku? Ne, ne. Poštovní známka je taky ceněna, zákonný platidlo. Dokonce i řidič autobusu by správně měl přijmout jako platidlo. Jasně, už to vidím. No a když to neudělá, tak ho udej. Jo, jo, udělám to hned, jak dojdu pěšky domů. Ale můžeš si vzít tágo, jestli máš dost známek. Nebo je vymění na pošky za hotovost. A to nemusíš. Můžeš normálně platit známkama. Prosím vás, já spěchám. Já telefonuji. Pro boha, někteří lidi se neumí chovat. Nevadí, já jsem ti ještě neřekla o tom Alešovi. Začalo to asi tak před rokem. Tak toto se povedlo. Tento zákazník už vás nebude otravovat nikdy. Jediné, co měla udělat, všimnout si zákazníka a ukončit soukromý hovor co nejrychleji. Tomu říkáme základ péče o zákazníka. Tak, takže jsme všichni viděli to video a teď je čas na oblíbené hry. Začneme vaším šéfem Markem Chválou. Marku, buď tak hodný a pojď sem. Velký potlesk pro Marka. Prosím vás, neblázněte, to je podvod, lidi, já už jsem to přeci dělal. No dobře, toto bude jednodušší. Ale jsem v tom fakt dobrý, bacha. Začneme hezky jednoduše. Můžeš klidně složitě, jestli chceš. Ne, prosím, pojďme to rozjet něčím opravdu jednoduchým. Jasně. Takže v tomhle scénáři začneme jednoduše. Já budu hrát, a bude to špatný způsob, jak to dělat, budu hrát špatného hotelového manažera, kterému je všechno jedno. Je to prostě takový typ Pepi Strossmayera, rozumíte tomu? Proto možná, promiň Milane, proto by možná bylo dobrý, kdybych tohohle týpka hrál. Já byla by to určitě větší sranda. Ne, Marku, nech hrát mě, prosím. Jenom pro začátek, ano? Samozřejmě, já jsem si jenom prostě myslel, že bych té roli byl schopný dát trochu něco navíc, ale pokud si to nepřeješ, fajn, samozřejmě, respektuji. Pokračuj, prosím. Dobře, díky. Tak, ty máš stížnost. Přijdeš, stěžuješ si a já vám ukážu špatný způsob, jak se s tím vypořádat. Jdeme na to. Já, promiň, Milane, zase to přeruším, ale na co se stěžuju? Důležitá věc. To je jedno, něco si vymyslí. Jako cokoliv. Fajn. Víte, protože v tomhle scénáři neexistuje správná a špatná věc, ano? My vám tu správnou věc vlastně předvedeme až potom, takže teď bychom... Marku, máš stížnost. Teď bychom rádi pokračovali, jsem chtěl říct, ale samozřejmě v pořádku, fajn. Takže, dobrý den, rád bych si stěžoval, prosím. Je mi to fuk. No ale počkejte, já jsem ubytovaný v tomto hotelu. Mně to je jedno, mám to u prdele. Vy jste ale zaměstnanec tohoto... Mně to je jedno a je mi jedno, co si myslíte. Vás by mělo zajímat, na co si chci stěžovat. To mě absolutně nezajímá. Já si totiž myslím, že teď nahoře někoho právě znásilnili. Získal jsem jeho pozornost. Rozumíte? Vzpomínáte si? Získejte jejich pozornost. OK? Ano, to je zajímavá připomínka. To je naprosto zásadní připomínka. Okay, ale bohužel to není to, na co jsem chtěl upozornit. Ale tak to upozorně na co potřebuješ, prosím. Spíš mě zajímá ta péče o zákazníka. Ale mě taky, Milane. A to jakým způsobem zacházeli s někým? Ne, já jsem tě prostě vyvedl z míry, tak to je, přiznej si to, Milane. Pochop. Proto jsem před chvíli říkal, máš tady na to svědky, že by bylo lepší, kdybych toho hotelového manažera prostě hrál já. Mám marná sláva víc zkušeností. To je celý, já jsem tě vyvedl z míry, pojď si to prohodit, buď tak laskav, a jsem zvědavý, jestli vyvedeš z míry teď ty mě. Pojď. Dobře. Chci si stěžovat. Nezájem. Můj pokoj je v hrozném stavu. Mě to nezajímá. Nikdo neuklidil koupelnu, záchod. Moment, jaký je číslo vašeho pokoje? 363. V tomto hotelu nemáme 363. Rozumíš? Můžou být i falešné stížnosti. OK? Dnešek je taky hodně o vzájemné důvěře a týmové komunikaci, proto by bylo dobré, abychom se všichni líp poznali. Takže před dalším cvičením chci, abychom pár minut věnovali... Že?
Pardon, mohl bych na chvíli mluvit s Anou? Jo, jasně. Chci, abyste mi každý řekl svoje jméno a svůj největší sen. Ideální představu svého života. Já to celé rozjedu, takže. Jmenuji se Milan a mým největším snem je mít vlastní ostrov. Marku. Počkej, Milane, ty přece musíš specifikovat, jak vymezit nebo definovat pojem největší sen, pochop to. Protože cestování v čase je prakticky nemožný, takže by bylo mrháním. Počkej, tak to prostě interpretuj, jak sám uznáš za vhodné. Dobře, ne, tak pokud se tady bavíme o něčem, co by se mohlo eventuálně muselo nazvat tím, že je, nebo jsou cno podle toho, v které kategorii se zrovna budeme nacházet, tak pochopitelně najednou to získává úplně jinou dimenzi pohledu. A to zdaleka nemyslím v nějakým spirituálním, nedej bože, duchovním smyslu. Čili jinými slovy otázka zní, jaké to je žít věčně. A nikdy už nevolej mojí mamince! Nechceš? Jáchyme, rychlý test důvěry, největší sen. Největší... No prostě si všichni říkáme tady největší sny, děláme to všichni, tak šup. Tak určitě dvě lesby, dvojčata, a já se jenom na to dívám. OK. Tomáši, ty nějaký máš? Nikdy jsem si nemyslel, že tohle řeknu, ale mohl by nám Jáchym říct víc, prosím. Motivace. Viktore, jak bys si popsal svou motivaci, proč jsi tady začal pracovat? Tak protože já si chtěl být součástí týmu. Ne? Nech odpovědět jeho, prosím. Já ti jenom říkám, co by řekl, kdyby se ho na to zeptal. Já se ho ptám a byl bych moc rád, kdyby mi odpověděl. Promiň. Chceš mu odpovědět? Díky. Popravdě? Ano. Tahle práce je pro mě jenom mezi zastávka. Ale? Práce není těžká, domů jdu s čistou hlavou. Vlastně je to docela blbárna. Tak to možná na tvý úrovni. Mým největším snem je dělat hudbu. Skládat hudbu a hrát v kapele. Výborně. Hodně štěstí. Jsme na jedné lodi, to znám samozřejmě. Zažili jsme, víme. Dobrý, pojďme dál. Počkej, Viktore, takže ty když tady pracuješ... Ty jsi byl v kapele? Ano. Jako v rockové kapele? Ano, v rockové kapele. A jak jste se jmenovali? Origami. Ale psáno rockově, jako dvakrát s tvrdým i, víš? Marku, já si nejsem jistý, jestli teď je ta nejvhodnější doba, abychom rozebírali tvoje hudební... Začátky. Já pouze zodpovídám otázky, které mi byly položeny. Omlouvám se, Milane. Byli jste úspěšní? Jestli jsme byli úspěšní, no hele, když ti řeknu, že před kapelu nám dělala jakási neznámá banda s názvem Činasky, tak snad to mluví za vše, ne? Úspěšní. No tak jasně, že jo. Lidi vždycky přijdou a wow, Marku, jak je to možný? Jsi skvělý kytarista, zpěvák. Trčíš tady. A Činasky tam někde vydělávají velký prachy. A přitom ti nesahají ani pokotníky, no jasně, no. Tak říkám opatrně. Jako respektujme to, jo? Nenavážejte se do nich. Oni si jedou svoje, já svoje, každý ve svém levelu a myslím si, že každý jsme prostě dobrý v tom svým. To není žádná věda. Tak samozřejmě, jako já pochybuju, že by Činasky byli schopní vést úspěšnou firmu na prodej papíru, že jo? To je jasný. A já bych zase nemohl, když si samozřejmě myslím, že bych jako mohl dělat to, co oni. To je přece moje prostředí, že z toho jsem zešel. Dokonce si myslím, že oni to dobře věděli už tenkrát. No, to je pravděpodobně vyhecovalo. Tuhle písničku jsem sám složil. Hraju vlastně jenom věci, které jsem sám napsal. Jel si pro ní domů. Vesmířan z galaxie Zodiak sestoupil a člověk ptal se co a jak. Dlouhý zástup lidí pak za ním přicházel, poslouchal a on tiše vyprávěl. Ona je had, který hlídá brány pekelné. S ní i bez ní všechno zdá se příšerné. Příšerné.
tahle superholka stála u D1, trochu nedobytná a trochu neposedná. Kouknul jsem se na ní a hned mi bafli saze, řekla šlápni na to a dělej, ať jsme v Praze. Pár dnů na to potkám u 9 křížů, chlápka jako horu, v baru hasil žížu. Nabídnul mi cígo a zašeptal, dej si, scháním nějakou babu, ale to ty nejsi. Jako ty? Ne, koukal na fotku. Bou? Ne, ty holky, bylo to vidět v tom klipu. Jasně, promiň, ono to znělo trochu přihřátě. Není to přihřátý. Skvělý. Dáme oběd? Tak jo, přestávka. Má být příští týden. A proto se domnívám, že kromě klamání spotřebitele by mohlo v předmětné restauraci docházet taky, ne, promiň, také ke krácení daní. No ano. S pozdravem Jindřich Vrzal. Ne, počkej, dej tam inženýr Jindřich Vrzal. Aničko, seš OK? Jo. Víš, já jsem si samozřejmě vědom, a to teda nechci vyzvídat, ale jsem si vědom tvojich osobních problémů. A těžko by se asi dalo říct, že jsem šéf a chlap na správném místě, který teda jsem. Kdybych ti nenabít pomocnou ruku. Víš? A trochu toho pozbuzení. Řeka teče a jsou v ní ryby. Člověk dělá stejný chyby. Rybář čeká na tu pravou, ryby na něj stále dlabou. Až ráno staneš, koukni z okna, nech toho, zda tam není ryba pěkná. Až ráno staneš, mrkni z okna, je tam. Možná. Ryba pěkná. Podívej. Kopačky jsou skvělou výmluvou, abys mohla dělat věci, které jsi vždycky chtěla dělat. Já jsem nedostala kopačky. Cokoliv, co jsi kdy chtěla udělat? Nedostala jsem kopačky a vlastně jsem uvažovala o tom, že to tady zabalím. Měla jsem na mysli šukání, ale... Jak dlouho uvažuješ o odchodu? Co? Kdo odchází? Já. Ano, co blbneš? Ty tady máš úplně skvělou práci na celý život. No jasně. Já vlastně nechci strávit celý život zvedáním telefonu v nějaký debilní pobočce na výrobu papíru. Dobře, no tak makej tvrdě a může zvedat telefony třeba v ústředí. Nebo u nějakého lepšího prodejce papíru. Jáchyme, ona nechce promarnit svůj život papírem. A to není marnění, kamaráde, víš? Podívej se na Karla Poborského, jo? Maká, 42 let a má vlastní Porsche. To vím z novin, kamaráde. Jak dlouho už uvažuješ o odchodu? Marku, můžeš se taky posadit, tady je židle. Ne, já ti pomůžu zvládnout, mám tady tu smečku přečtenou. Připraven pomáhat. A chránit. Tak dobře. Celé další cvičení bude o plánování a týmové komunikaci. Ano, týmová komunikace. Úkol, který vám dám, budete řešit ve dvojicích, takže hned tady Jáchym s Tomášem. Bože. No jasně, blbečku, já jsem asi odvázaný s tebou řešit úkol. Cože, ty nejsi nadšený? A s kým bys byl radši na opuštěným ostrově než se mnou? S panenkou z kokosu a z rákosí? Nebo? S Vláďou Remkem. OK. Dám vám zadání. Farmář, který není na obrázku, má slepici, lišku a pytel se zrním a potřebuje je dostat z jednoho
břehu řeky na druhý, ale, a tady je háček, jeho loď je jenom tak velká, aby převezla jeden předmět na jeden pokus. Takže po vás chci, abyste vymysleli, v jakém pořadí je dostane přes řeku, bez toho, aby liška sežrala slepici a slepice zrní. Jasný? OK. Viktore. Ano, prosím. Má ta řeka nějaký podprahový význam? Ne, je to řeka. Řeka je řeka. Přesně. Dobře, takže prosím vás. Pět minut. Hlavně, ano, ano. Čili Tomáš Eliška, Viktor Pytel, Petra Slepice. Ne, pardon, to je nekorektní. Petra Pytel, Viktor Slepice. Marku, promiň, ale tohle má být tak, že jasně, po dvojcích... Jasně, my to zvládneme, Milane. Týmová komunikace, ne? Jak je taky jinak udržet soustředěný a přitom šťastný? Jsem taky jediný, kdo tady na to má dva diplomy. Promiň. Takže podíváme se tomu problému na zoubek, ano? Tohle je, Marku, teda tohle není... Já vím, já tomu rozumím. Chybí tomu hlavní postava. Nejdůležitější part. Mám pravdu. A tady přicházím na scénu já, kamarádi. Jo? Můžete mi klidně říkat pan farmář. Pojďte. No pojďte, šup, šup ke mně. Viktor, Petra. Pojďte. Jdeme na to. Dotaz? Ta loď má plachtu? Ne, jenom vesla. No, bude to o to těžší, ale my to zvládneme. Můžem? Dotaz? Co je? Jak je velký to kuře? Je větší než ten pytel? To netuším. Je to velké kuře. Velký, jo. Ale já potřebuji, jak je velký? Velký, velký. Je to prostě XXL kuře. Ok, ok, takže slepice. Další dotaz. Na co je farmářovi liška? Za pravda. To je přece, to je u hlavní farmářův nepřítel. Liška je škodná. Má jich chytnout za uši a utopit tady v té řece, ne? Nefixujte se pro boha na lišku. Klidně by mohl mít vlka. S vlkem to je jednodušší, to je v pohodě. Vlk sežere farmáře, pak sežere slepici a vůbec se nemusí nic převážet. Je to rébus, pro boha. Je to jenom rébus. Zapomeňte na vlka. Je tam liška. No tak v tom případě je to ale debilní. Jako jo. Co to, nevím, co to znamená, co se z toho máme učit. Není to o učení, je to jen problém, který se má vyřešit, ne? Dobře, no tak dej to zrní na zeď. No, ale tam zeď není. Ale všude je zeď. Ale tady ne. Jako tam nic není? Tam je jenom prostě řeka a farma, jo? Tak ať mu s tím teda pomůže manželka. Liška je prostě škodná. V tomhle mají mít jasno, když sem přijdou. Takhle ty lidi nepřesvědčí, že ví, jak to funguje na farmě. U policie na to jsou speciální experti. Je takový mechanismus, v pytlácké hantýrce se tomu říká oko. To natáhnete drát mezi dva stromy a teď čekáte, až ta liška nebo klidně jiný zvíře prostě do toho strčí hlavu a hotovo. Takhle to funguje na farmě. Nemůžete mě uspat? Viděl jsem to u dědy na vesnici. Vezme slepici a takhle s ní zatočíš. A slepice neví o světě. Na zrní ani pomyšlení. No ale co ta liška? Co je? Jsem tvoje manželka a nesvítí oběd. A jestli máš nějaký problém, tak já se o tu lišku postarám. On ale nemá žádnou ženu. No počkej, všichni farmáři mají ženu. Farmářku. No tenhle ale ne. Je to gay. Tak v tom případě by vůbec neměl být připuštěný ke zvířatům. Můžu jim to říct? Ne, dobrý, dobrý, v pohodě, já jim to řeknu, díky, stejně, čas. Počkej, Milane, už jsme to skoro měli. Ne, Marku, čas uplynul a tohle je jasné, takže pro všechny tady je řešení. Nejprve převeze slepici a nechá lišku se zrním, pak se vrátí, převeze lišku, samozřejmě se musí se slepicí vrátit zpátky, pak vezme pytel se zrním, převeze ho, nechá lišku se zrním, nakonec převeze slepici a má to za sebou. Já jsem si jistý, že většina z vás to věděla. A nebude mít ta slepice mořskou nemoc? Počkej, takhle to je. Ale tam byla chyba, Milane. Protože v tom zadání bylo... Ne, zadání bylo přesné, ale... Aby bylo jasno, oceňuji, že jste pracovali jako tým. Jáchyme? Měl bych tomu ještě pár otázek. Dobrý den. Dovolali jste se Viktorovi. Takže doufám, že toto cvičení ukázalo, jak klíčové je, aby každý z týmu měl jasnou představu. Moment. Omlouvám se, ale já jsem si pro vás taky přichystal takovou hru. Jo, a nebojte se, nachystal jsem si ji dopředu, takže bude to hladce, promiň. Chtěl jsem to teď už jen formálně ukončit. Jasně. Milanova chvilka slávy. Neboj se, dostane se i na ní, ale
Promiň, měl by si teď dokázat, že seš taky týmový hráč, a sice v mistrovském kousku pod taktovkou Marka Chvaloviče. Chvály! Bože, Marku, na to teď už opravdu není čas. Školení, furt samý školení. Vedení se tváří jako, že ten můj tým potřebuje nakopnout. Prosím, no tak jo, ale kde je pravda? Zmiš, oni zaměstnávají lidi, kteří každý měsíc potřebují něco napsat do výkazu. Fajn. Já tomu přece rozumím. Milan taky platí hypotéku, takže já s tím nemám problém. Já jsem solidární, ale pozor, pánové, tohle je soukromá firma. A pokud vím, tak na charitu je tady úřad práce. Rozumíš? Tak prosím vás, kdo to zná, mlčí. Ostatní poslouchejte. Pravidla. Můžu to vysvětlit? Co? Ne, já to vysvětlím. Ale tohle jsou role, tak bych měl zaujmout pozici tým lídra. Já. Víš co? Běž do kouta a čekaj, až někdo vystřelí, jo? Běž. Helejte, je to jednoduchý. No běž. Je to jednoduchý. A tentokrát si myslím, že dokonce i jasný. Zkrátka, spočívá to v tom, že se bavíte mezi sebou a snažíte se zjistit, kdo jakože jste. Jasný? Co vy, předveďte se, jak to jde? Bomba, ne? Viktore, pojď do ní. Pojď, to dáš. Soustřiď se, dívej se a pak to řekni. Bojuj, chlape, taky se. Tak pojď se mnou. Pojď, dáme to spolu. Pojď. Král. Výborně. Karel IV. Je to tak? Pochopil jsi to. To je ono, to je princip. Pojď, pohoda. Jdeme na ní. Pojď na Anču. Pojď. Marku, já vůbec netuším. Ale nekecej blbosti, soustřiď se a pojď, dávej to. Zapni tu hlavu honem, dělej. Pojď. Zenon Skytia. To jseš blbej nebo co, jaký jsi? To by jí nebavilo takhle. Dobrý, baroko není tvoje silná stránka. Děláme to jinak. Teď už je to jasný. Co? Pojď. Hele. Dávej. Divnej prezident. Počkej, ale to mám říct já. Ty se ptáš na moji roli. Však jo, divnej prezident. Píš to pekl s rusákama. OK, pojď do toho. Zkus to, za to nic nedáš. Nevíš, kolik je hodin. Zenon Skytia. Je to tak? No vidíš, že to jde. Nudím se tady, tady je strašná nuda, nudím se tady. Já taky. Ne, já se omlouvám, nemyslel jsem tohle. Já myslel to všechno, ta práce mě nudí. Promiň, Marku, ne, že bych tě nerespektoval, ale prostě to je ztráta času. Vím, jak ti je. Ne, v pohodě, pokračujeme. Už jsme skoro na konci, no, pojďte. Ne, Marku, já víc tohohle nesmyslu nesnesu. Já nedokážu vyřídit další nudný telefonát o křídově bílejch štítkách 1000 korun za tunu. 1120. Jachime, ty seš kokot. Fakt, drž hubu, vem si tady mojí a drž. Ne, prosím vás, to vyřešíme. Zajdeme na pivko a bude klid, jo? Ne, já dávám výpověď, hned teď. Naschle. Ne, bude to v pohodě. Klid. Sem tam zkrátka někdo musí z kola ven, to se nedá nic dělat. V armádě jsou při cvičení taky nějaký povolený ztráty, myslím, že 4%, no, takže tady jsme na nějakém 1%, takže úplně v pohodě. Stres? No to není tak jednoduchý, jak to vypadá. Někdy ho zkušenosti převáží. Promiň, Marku, ještě. Aničko, teď by mě zajímalo, když se rozešla s Liborem, nezašla by si se mnou na drink? Jenže my jsme se nerozešli. Jasně, já vím. Ne, ale já jsem myslel jako kamarádi, víš, jako kámoši. A mějte se. Skoč pro kytaru. Jako kapela jsme měli takový mainstreamový hit. Dobrá parta se to jmenovalo. Baník nebo Kometa, Duklan nebo Sparta, vyrážíme do světa, jsme dobrá parta, to je dobrá parta, jsme dobrá parta, prima parta.